Tak počkej, Teresko, a co já? No. Davide, konečně jí máme. Romská práce. Tak její jasno si tady prostě skotačí, že? A my zatím... Tak to vidíš, Tomku, už mě vyslídili. Nedají člověku chvíli pokoj. Nedá se nic dělat, Teresko. Pan král má asi starost o princeznu. Ale... Jasnosti. Celý zámek je vzhůru nohama. A vy si utečete ráno, klidně ráno, před kadeřníkem. Jasnosti, my na vás čekáme se snídaní v bledě modrém salonku. A s obědem, prosím, v žluto-zeleném salonku. No. Takže kdybychom trošku přidali teď a vrátili se, tak stihneme ještě večeři. V loveckém salonku, já vím. Jenomže já nechci. My jsme tady s Tomkem už snídali. A přesnídávkovali. A obědvali. A právě se chystáme posvačit. O její jasnosti, no dovolte s takovou žebrotou, no to přece co? To. Co jsi to řek? Opakuj to ještě jednou. Vždyť mají doma včely, 60 úrů. Živí se poctivě, dělají z meduši nějaké cukroví. Jen se podívejte. A platit bude kdo, co? Protože pár cukr na snad nebude tak zle. A potom, my tady nemáme žádné drobné. A na zámku? Taky ne. Na zámku vůbec nemáme žádné drobné. Ostatně, jasnosti? Jeho jasnost čeká. Nikam nejdu. Pojď, Tomku, utečeme. No, a my se tím zabavíme. Prostíčka, aby nám jeho jasnost uvěřila. Tak, jste, ale od toho. Ty bando zlodějská. Že se nestydíte. Teresku, nezlob se, ale já musím prodávat. Víš, doma čekají na peníze. Příště mě zase najdeš v hájku. Jak to mluvíš s panovníkem, pacholku? Nejmocnější z mocných, pane sedmi světů, slunce sedmi sluncí, démon ten nejskřivější, zahrado rajská, Kláry krále, ne, králi krále. Nejde nám to, co? Nejde nám to. Za trest opíšeš stokrát králi králu. Co jsi vlastně chtěl? Přijela ta paní madam. Přijela. Rum do bubnu. Ať milostivě vejde. Pánové, pánové, končíme. Končíme. Vladařské povinnosti nás volají. Tedy, vážená paní madam, my, král Johannes Vincenc Isidor Alfons. Nejmocnější z mocných, pán sedmi světů, slunce sedmi sluncí, démant nejskrnější, zahrada rajská, Jsme vás povolali k výchově a zušlechtění mravů a společenských způsobů naší milované dcery princezny Terezie. Chudinka vyrůstala celý život bez matky a tak se snadno stane, že... No jak si... Je jasnost, jako provozuje nevhodné známosti s jakýmsi cukrášem. Sestář, je to takový šufťák. Pí kolika harmonikář. Chápu.
Doufám, že se svého úkolu zhostíte k naší plné spokojenosti. Monsieur Král, jako vdova po maršálkovi a vychovatelka dcery B, vody z Bordeaux. Dobrá, dobrá, známe vaše zásluhy a zkušenosti. Ať vejde princezna Terezie. Prosím okamžik, monsieur Král, jestli má být výchova úspěšná, žádám od princezny bezvýhradnou poslušnost. Madame, máte naši plnou moc. Zatracený hormety, co se děje, tatínku? Podívej se, to je divizna. Našla jsem jí za altánkem. Tedy vážená paní madame, to je ctihodná princezna Terezie. Vlastně Terezka. Tady madame tě, miláčku, bude vychovávat, víš? Musíš se snažit a to, no... Poslouchat. Poslouchat. Slečno, takhle se chová slušně vychovaná královská dcera. Jak to stojíme, okamžitě se narovnejte, nebo vám předepíšu přivítko. Stojím, jak umím. Neodmlouváme. A okamžitě si obujeme ten střevíčko. Tak. A ukážeme, jak umíme pozdravit. No, s lehkou úklonu. Nemoc. To stačí tak. A teď půjdeme do vašich pokojů udělat pořádek. Klaním se, monsieur Král. Pamatujte, že slunečník je při procházce nezbytně nutný. Tady, v zámku, překáží mi. Jsme jako na procházce, jako když jsme princezna, nemůžeme vypadat jako nějaká divoška, musíme být bílá. Jako smí. No, a teď si probereme chůzi. Bradička, dadeček, ručinka. A raz, dva, a raz, dva, tři. Evidentní dřevo. Bradička, dva, tři. A hop, a dva, a raz, dva, tři. Ale více šarmu, dívám. Mám řízej. Slyšel? Snědla bych pomeranč. Slyšel? Ne. No co? Ale oloupat. Oloupat. Tak, homiky, popiky, co? Už ho nechci. Už ho nechceme, tak, už ho nechci. Má chuť na zmrzlinu. Ano, šup. Tak, pojďme. Dobře, moje maminka otevřela pudingu a už je tam zmrzlinka. Tak, a druhá zítka a už je tam... No. Co pak jsem malá holka? A slečno. Když jsme princezna, musíme si nechat sloužit. A to mě právě nebaví. Jenomže to se sešlo nedá nic dělat. Chceš tuhle? Váš tatíček, monsieur Král,
si nepřeje, abyste rostla jako to dříví v lese. A proto budeme hezky poslouchat svoji milou vychovatelku, že? Začná. Zatraceně tady je vedro, jak... Pardon, pardon, chtěla jsem říct, že se mě špatně dýchá. Oh, tady je čichací stůl, slečno. Ta nás zaručeně osvěží, silvuplé. No, jestli se brzy zvykneme, musíme se zvyknout, protože když jsme princezna, budeme se pohybovat výhradně v salonech a budoárech. Sečno. Marem, já nemůžu být jako ve skleníku, já takhle uvadnu. Ale zvykneme si, sečno, zvykneme si, musíme si zvyknout. Matě, co to bylo? Myška. Tady je. Asi chodí se za hrady. A nebýt Míti, tak by se jich tu proháněla celá hejna. Míťo, no čst, Míťo, no buď je, Míťo. To zbyt někam musí pojít. Okamžitě, ven. Bez pardonu, já nesnesu žádné kočky a žádné špinavé myši. Co se z... Všude. Všude položit pasti proti myším i proti kočkám. Bez pardonu. Král, její jasnost, slečna princezna Terezie, se omlouvá. Nevolnost a lehká migréna, jí nedovolí zúčastnit se oběda. Rondo bubl, jaká nevolnost, jaká migréna. Od malička byla zdravá jako řípa a jedla za dva. Zatracená práce. Teď musí mít hlad. Ne, je mi upřímně líto, monsieur král, ale princezna prý nemá na jídlo ani pomyšlení. Budeme tedy zřejmě obědvat bez její jasnosti, že... To by tak ještě scházelo. Hrát do bubnu. Včera to bylo ještě škvrně a dnes si bude vymýšlet nevolnost a migrén. Okamžitě, ať je tu, ale okamžitě, ať je tu. Konečně. Podívej, jakou máme polívčičku, miláčku. Kolik si dáš knedličku? Děkuju, tatínku, já. Na jeden. No, no, to mi taky jede. Slečno! Když jsme princezna, tak si nepodpíráme příle hlavu jako nějaký... Vantrách. Sedíme hezky zpříjmeně, levou ruku máme volně položenou vedle talíře, nebo ji podpíráme talíř, ale vždycky od těla. Pamatujte si to, sečno. Já opravdu nemůžu, tatínku. Ado! Hrondo bum! Obědovat se nebude. Když nej, moje jediné milované dítě, nebudu jíst ani já. Je chudinka taková smutná, taková bledoučka, taková nanicovatá, taková nějaká, skoro na umření. Rádcové, okamžitě povolat nejlepší lékaře a báby kořenářky.
nejvyhlášenější astrology, vědny a masničkáře, nejzábavnější kejklíře, zpěváky a komedianty. Princezna se musí uzdravit. Hlavně. Rozuměla jste? Mám o ní takovou starost, mezi chlám. O, pavouček. Tance, výkvět elegance, la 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 la, la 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 la. Výkvět elegance, známý mistr tance, la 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 la, la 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 la. Bravo, bravo, charmant, chvapné. A dost! A všichni ven! Ven! Háša Šírová, aby vás všecky, aby vás všecky, cholera! No, Teresko, hrom do bubnu. A už to mám. Jasnosti, můj vynález. Zaručený a jediný lék na vaší bledu tváříš, jídlis nechutencis. Je lahodný. Ale pane kolego, tady přece nejde o bledu tváříš, jídlis nechutencis. Princezna prokazatelně trpí bazální jídlo ošklivitou. A lék, lék bude tady. Chce to ještě chvíli bádat a zkoumat. Ještě chvíli bádat a zkoumat. Zítra se vrátíme. Nedá se tu dýchat, aspoň trošku otevřít okno. Ale ještě by se někdo nakuchoval.
třeba zahradník, nebo no, prostě nějaký neurozený člověk. Když jsme princezna, nesmí nás absolutně nikdo okukovat. Jestli je nám nevolno, vezmeme si užívání. Hram do bubnu. Tatínku, já ti takhle asi umřu. Ale, ale, copak, copak. Když jsme princezna, nesmíme se takhle rozpilovat. Hned vás přivedu na jiné myšlenky. Přečtu vám něco ze společenského rádce pro mladé urozené slečny. Tak, třeba tohle. Zásadně je pro urozenou slečnu neslušné, aby ve společnosti zývala, kýchala nebo dokonce hlučně pošlapávala. Pokašlávala. Tak, rozuměla jste, slečno? Tak. Co jsem komu udělal? Hrom do bublu. Jediná dcera. Orosená růže mého stáří. Ah, jaká pak teď zábava? Ještě, že se toho chudinka nedožila, moje milovaná žena. Nejmocnější z mocných, pane sedmi světů, slunce se vyslunčí. Tituli, vynechat, co se děje? Přišel cizinec. Ať vejde, ale jestli je to zase jeden z těch darmošlapů, příživníků a darebáků, tak ho na mou duši takhle a řeknu, ty mizero, jeden. Nic vezme. Já jsem si jen vzpomněl na tu chásku, co už jednou byla léčit princeznu Teresku. Co pak si vlastně přejete? Hugo vašnosti, Hugo, zástupce americké cestovní kanceláře až z Ameriky, prosím. Dovolíte? Radši si vašnosti prohlédnout nezávazně několik prospektů, prosím. Okouzlující, nezapomenutelné, nedostižné, pohádkové cesty po celém světě, prosím. Java, Borneo, Celebes, Polárníky. Uvidíte věci, že by i královna ze Sávy valila oči. A nebo tady vašnosti, tady. Nezapomenutelná okouzlující trasa. Říčany, Stránčice, Velké Popovice, Všedobrovice, Štiřín, Želivec, pivo a báječný koupání. Z toho nic nekouká. Pane, kdybyste byl přišel dřív, chudinka dcera tak ráda cestovala, ale teď, když by takovou cestu snad ani nevydržela. Copak? Nějaká špatná? Je špatná, moc špatná, pane Hugo. Vůbec nám nejí, její sotva polovička. A v celé zemi se nenašel nikdo, kdo by jí pomohl. Já jsem to zkoušel, no, sám jste jistě slyšel. Tak si zase ty obrázky seberte. Tak prominou vašnosti, prominou. Ale možná, že by princezna třeba jen tak pro potěšení oka ráda nahlédla do těchto prospektů. Vašnosti, zkuste to, já bych jim nabídl několik prospektů. Zkuste to. Zkuste to vy. No, třeba i ty obrázky potěší. Ale musel byste do pokoje za ní. Ona chudinka už vůbec nevychází. Ale vašnosti, jak si přejete? Díky, prosím, díky. A kdybyste si to přece jenom rozmyslel, stačí napsat Hugo, americká cestovní kancelář v Americe. Hugo, nezapomeňte vašnosti, Hugo. Hrom do bobul, co se děje? Spoura nebo zemětřesení nebo... Je jasnost, slečna princezna Terezie je kompletně fuč. Ale madam, to jste jí musela přehlédnout. Princezna přece už vůbec nevychází ze svého pokoje. Je mi líto, monsieur král, ale není tam. Dívala jsem se i pod umyvadlo do nočního stolku. A co ten americký cestovatel, ten pan Hugo?
určitě, určitě odešla s ním, takový skandál, já to prostě nechápu. Když jsme princezna, tak přece neutíkáme z domova bez dozoru, jako nějaká uličnice. Teď mě to budete vychovávat. Stejně jste to všechno zavinila vy. Jistě jste si zas někde lakovala nechty místo, abyste na ní dávala pozor. A nebo jste si určitě četla ty svoje zamilované románky. My, král Johannes Vincenc Isidor Alfons, pán sedmi světů, nejmocnější z mocných, a tak dále, vyhlašujeme a přikazujeme. Ten, kdo najde a přivede zpátky princeznu Terezii, dostane za odměnu půl království. Princezu za ženu a navíc ještě plný pytel dukátů z pravého kočičího zlata. Pánové, já doufám, že nebudete váhat. Veličenstvo, víme, co je naše povinnost. No. Romská práce. Madam měla pravdu. Měli jsme si sednout do nejbližší hospody a na všechno se vykašlat. No. Já bych ti tvý madam nevěřil ani slovo. Přijde si z buchví a tý tramtárie. Už začíná rozkazovat i nám. Pěkný rádcové. Mesie sem, mesie tam, uku takhle ne. Princezna je z ní celá zoufala, zbabění, z kozy zatracený. No. Tady, pánové, dokud jsme ještě měli koně, tak to šlo. Teďkon, co nám je ukradli, tak je to moč padný. Pánové, pomozte mi někdo vstát, já jsem se přišla. Pomozte někdo unavenému člověku. Dobrý. Děkuji vám, kolik. Děkuji vám. Děkuji. Nohy už ani necítím. Ani nevíme, kde to jsme. Ty začínej. Už je tu dost pošmourno. No jo, jsou tady. Jo, pánové, já jsem jíma rád tak hodně pod hlavou. Pocenty. 12, 14 polštářku, to bylo moje. Je král, podslunečník, se vejdeme oba. Ježiška, nešťastná, co vás to napadlo? Či tohle vladařský trůn, to vás může stát hlavu. Ale, monsieur král, jste tak sám. Nikdo vás nechápe. Jak to, že jsem sám? A co princezna Tereska? To je snad mýdlová bublina. Ale dejte tu ruku ode mě, já se znám, já vím, co dělám. Ale když se neznám, tak to pak vůbec nevím, co dělám. Tak, co? Tak, jen to ze sebe vykryšte, monsieur král. Vždyť mě je samotné doplatě. Když si vzpomenu, kde je chudice princezny v té Emerice v Konce. Tak jsme se měli rádi. Vždyť ona by byla bez mě bývala ani krok neudělala. A teď tohle. Mně byl ten Hugo, monsieur král, evidentně podezřelý. Museli uhranout.
Zlatíčko moje, kde pak? Ta se nám vlaštopička naše okatá už nevrátí. Co prosím? A i kdyby se nakrásně vrátila, kdo tak by po té ostudě chtěl za ženu? Kde pak? Trůn byste jí předat nemohl, z toho by byla vzpoura. Cože? Vzpoura? To ne. To já žádnou vzpouru nestrpím. Máte pravdu, madame. Já jsem tak sám. Cítím se tak opuštěn. Nikdo mě nechápe. Tušila jsem to, monsieur Král, jako vdova po maršálkovi. Ujišťuji vás, že nějaké to králování hravě zastanu a naučím vás vykládat pasiánc vták. To máme štěchy. To je škoda, madám, že neumíte hrát kulečník. No. Já si to ještě nechám projít hlavou. Teď odcházím přemýšlet. Jednu nežnoučké polípe, týpik, prosím. Poste duši, udrž se na mě! Já vás, kolego, nebo poušejte! Ha, ty potvoro, jdeš! Kolego, prstěte, prstěte, kolego! Kolego, prstěte! Zachraňte se, kdo můžeš! Zachraňte se, kdo můžeš! Vášku! Vášíku! Vašku, kolego! Kde se touláš, to pak to tu vyvádíš? Kolego. A vítám vás, zácní pánové, to je vaše. Víte? Aha, to je vás. No. Ano, dobře, doufám, že jsme ti to zvířátko moc nepostrašili, viď? Jak mě viděl, tak hned se utrh. Ovšem, zácní pánové, víte, není zvyklý na společnost, má jenom obyčejné vychování, jako my, když byl malý, chodil mi na med a já jsem si ho ochočil. Na jaký med? Málem bych zapomněl, já jsem včelař, zácní pánové, včelař. To jsou moje úly a tady jsou moje včeličky, no pěk malá. Jo, vidím. Tady pěkná včelaři, víte, se povedlo. Oni nic nedělají. Má takový, a tu tyčku tady vypředu takovou. Jo. Jako bys věděl, včelaři, my jsme rádcové a poslové samotného krále Johannesa Vincence Isidora Alfonse. A doufáme, že nás řádně. Že nás včelaři řádně nasytíš a napojíš. Tak. A uložíš do prachových peřů, že, kolegové? Ale stuše rád, vzácní pánové, co mám, to dám. Vašku, jdeme. Prosím, jdeme na Vlasové, vzdává se v cestu, prosím. Dejte pokoj, maminko, děti, podívejte se, kdo to k nám přišel. No tak, maminko, dělej něco. No tak, maminko, podívej se, tohle jsou rádcové a poslové samotného našeho krále. Tak ho nemím těž něco nabídnout. Jestli se pánové neurazí, zrovinka budu dělat štrůdl. No. Tak děti, pozdravte hezky. Pěkně vás vítáme. Dobře.
Dobře, dneska. Dobře, čeláte. Počkat! Co pak je to tam? Ale to nic, to jenom můj nejstarší Tonek tam štípá dříví. Jestli poručíte, já ho zavolám. Tonku! Tonku! Je to ona! Je to ona! A ode dneška mě můžete říkat jeho Axence. Páno, je ruka v rukávě, z vás na svatbu. Zlaťáčky jsou v suchu. Kulaťou. Ale, pánové, copak, že se tu potulujete? Jak to vás tatínek konečně vyhnal ze zámku? Ale jak můžete, jasnosti? Jeho jasnost, váš královský otec, nám svěřil ten nejzávažnější a nejnebezpečnější a nejtajnější jasnosti a nejstátničtější, nejvážnější a nejrytistější úkol. Úkol? To jest najít vás a dovést vás do zámku. A jak vás tak znám, jistě to není zadarmo. Pravda, jeho jasnost nám slíbil jisté drobné odměny. Co jsem měl dělat? Já jsem musel tu půlku království přijmout. Musel! Jasnosti, znáte mě? Já si groše nevšimnu. Ale jeho jasnost král, já nevím, jak se to stalo, mi prostě ten pytel zlaťáku vnutila. No. A mě prosím, jeho jasnost přímo na kolenou prosil, abych přijmul vaši ruku. Co? Co to plácá? Má nejdávnější touha, spanilá moje princeznu, mě nutila, abych vám... Tomku! Co pak, Teres? Ale. Vy, bando zlodějská. No! Ha! Pop. Čemu pak děčíme za tu čest, že jste nás poctili svou návštěvou, co? Pomalu, křupane. Co jsi to řekl? Řekni to ještě jednou. Já se zde prosím s pany rádci a s mojí panou nevěstou slečnou princeznou vracím na zámek, že pán? S kým? Abys tomu rozuměl, Tonku, pánům rádcům náleží odměna za to, že mě našli. Jeden dostane půlku království, druhý dukáty. A tady pan Měchořina, mou ruku. Tady není nic k smíchu. Tady není nic k smíchu, prosím. Je to vůle jeho jasnosti. Je to vůle. Nuž, vyrazíme. Čelaři! Prosím, zácní pánové. Sežeň nám dobré koně! Mám jenom dva, zácní pánové, dva koně a vašíka. Včelaři, ale to vůbec nevadí. Zapřáhneš Václava. Pánové, a náš trudl nepočkáme? A tomu? Nepočkáme. Vezmeme si ho na cestu. O, pojď má spanilá líbezda. Počkej, pomalu, Měchuřino, pomalu. Moc se tady neroztahuj. Víš, co dáváme u nás na zámku za únos královské dcery? Jaký únos? Tonek mě zachránil. Nebýt jeho, tak už mě ta jedovatá madam dávno utrápila. Tatínka si otočila kolem prstu. Abyste věděli, já se na zámek vrátím. Právě. Ale tady s Tonkem. Tonek mě naučil nebát se ani sama v noci v lese. Tak proč by si se bála nějaký madam, viď? No to je pravda, jaký pak králování, když je tam madam. No jo, to je, já vlastně ty zlaťáky ani nechci. Stejně jsou falešní, známe krále. Když je jasnost odmítla moji ruku, tak je musím odmítnout, že ano. Ovšem, za tu štrapáci bych si zasloužil aspoň malou vezmeme výsosti. Budu muset jmenovat nové rádce. Tam ti se již nevrátí. Kde pak? Jistě se v té Americe nebo v Bůh v jaké tramtáři dočista ztratili. Stejně jako slečna Terezie. Až se vezmeme výsosti, budu sedat na trůnu místo vedle vás.
A budeme si vykládat pasiánč společně. Jasnosti, jasnosti, páni rácové přivedli její jasnost. No, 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 konečně, hrom do bubnu, už ať je tady Teresko. Děvče, já jsem si myslel, já jsem se bál. Hrom na bubnu, tatínku, vypadám snad na umření. No. Jasnosti. A páni rácové, vítám vás. Princeznu jste našli, odměna vás nemine. No, ono totiž jasnosti je to trošku složitější, že ona totiž princezna již před námi byla, jak si našla. Tak. Ona jako, že byla prosím nalezena. Pánové jen chtějí říct, že odměna nezajímá. On mě totiž našel Tonek. Já jsem Tonek, vaše jasnosti. No, těší mě. My jsme král Johannes, Vincenc, Izidor a Alfons. Tati, já bych se asi chtěla vdávat. Co nešlo? Když jsme princezna, tak se nevdáváme ani v nejkrajnějším případě za nějakého... Hej, nebo počkej. Nezlobte se, madam, ale mě ty vaše rady připadají pro kočku. Co myslíš, tatínku? No, no, holko, já ti nevím, já toho mládence ani neznám. Ale tati, to je Tonek. No, no, to, no, když je to tak, tak je, madam, já myslím, že už je na nějakou výchovu stejně pozdě. Co? Pane finanční rádče, vyplaťte prosím odměnu paní madam. Děkuji za důvěru jasnosti, rád se ujímám tohoto úkolu, vše bude v pořádku, spolehněte se, milostivá paní madam, já to mám spočítané, není to třeba přepočítávat, takže máme to dvě a dvě je, no sama nevíte, já bych řekl pět, že, no a to samé odešítám, prosím, ještě maličkost zabít a za stravu, takže nic, no, je to v pořádku. Monče, nerada bych se s váma rozloučila bez malé pozornosti. Ale podívejte se. Zlatícko moje plezenčko. Jsou rostomilé. No jo, co pak to tady máme? To je bonbon. Nek, ne. Ne. To by bylo. Ale ty mě, mládenče, musíš ještě něco vysvětlit. Jak pak jsi vypátral toho Huga, co nám unesl princeznu Teresku? Tak to nebylo tak složitý, vašnosti, dovolíš? No. Jo. Hugo, vašnosti, Hugo. Zástupce americké cestovní kanceláře až z Ameriky, prosím. Romku, bubnu. Teresku, ale to jsi nevybrala špatně. Mládenče. A co takhle? Kulečín. Umíš? Pane král, když se někdo prošel světem jako já, tak umí ledacos. Tak to bude svatba. Děti, dejte si pusu.